práce s Markem Němcem byla pro mě, musím říct, životní. Jsme zase u toho životu. Protože myslím si, že mě naučil koukat se na situace ve hře úplně jinýma očima, které jsem nikdy předtím jako neměla možnost vidět skrze svůj pohled. A to pro mě bylo hrozně obohacující. A navíc jsem měla pocit, že to vůbec nebolí. Že vlastně to bylo hrozně zábavný a hrozně ráda na to vzpomínám.